Star, tady Staroida, vítám u dalšího videa a konečně zase politika nějaká. Naposled jsem snad točil na toho dětka něco a pak jsem se věnoval nějakým trendům, abych nabíral views. To nebyl hlavní záměr, ale tak jako podařilo se. Takže zase nějaká politika, bude to teda o Pelikánovi a o tom jeho rozhovoru. Určitě jste to zachytili v jiných médiích, kde původní zdroj je Respekt, což je můj samozřejmě oblíbený týdeník neoliberální, Bakalův. Takže si o tom něco řekneme, ale na úvod ještě budu mít něco trošku jiného. Tak jdem na to. Tak jo, tak ten úvod, to se týká mýho kanálu. Já jsem to trošku nějak zmínil u toho hodíka nebo kde. Už mám přes těch 200 odběratelů, což je super. Ale hlavně, těch 200 odběratelů, já nemám rád sudý čísla, jo, takže spíš až bude 300, tak budu rád. Trojka je mystický číslo, mě oblíbený taky. A dvojka moc ne, ale to je v pohodě. Ale hlavně se mi líbí, že vlastně ty poslední videa, už tak jakoby poslední, což je jedna stránka, když si dám videa, tak mají přes 100 views. A typicky to video to udělá za den, dva, jo, a to je takový, co se mi líbí, že to jsou ty 3 cifry, to jsem mluvil u 100 odběratelů. Takže super. To je jedna věc. Další věc je, že teď si užívám komentáře z různých ohledů, hledisek. Za prvý, navštívili mě 2 celebrity YouTubeový a poštěstili mě komentáře. Co je? Jako v městě se nepředjíždí, ale ten je tak 20. A tady je krásně vidět. 2 celebrity. Obě dvě jsou u videa na Carlose a Pstruha. První je samotný Carlos, který na to, že jsem, jo, já vám tady máte ten komentář, na to, že jsem Pstruhův fanoušek, tak se mnou téměř ve všem souhlasí, takže díky Carlosi. A já tam vždycky dal celou tu větev těch komentářů, protože každý z nich přivedl sebou nějaký další komentátory a třeba hitry, protože ten druhý to byl starý fotr normálně, hustý. Takže to je tady, jo, ten tam komentoval moji fascinaci Pstruhem, schytal tam hned nějaký roast. No, takže to je jako super. A samozřejmě tyhle ty celebrity na mém kanále, tak to jsou úplný nicky proti těm mým věrným divákům a fanouškům. Kterých si vážím samozřejmě mnohem víc a hlavně těch věrných komentátorů, nějaký už jsem zmiňoval. Ale teďka mám v oku dva nový úplně, který přišli asi teď i v souvislosti s tím videem o tom sluníčkářství. A oba dva jsou jako hustý. První je Nácíček, i když už to neříkám, ale má i přímo avataru Stop Islámu, Tomason 101. Ten začal se mnou dost drsně diskutovat u hodíka, ale já jsem tam pak zaspamoval, že mám teda tohle video a on se na něj přišel podívat a teď se tam bavíme a dost do hloubky. A baví mě a doufám, že jeho taky, nebo tebe taky, že jakoby ta diskuze je taková věcnější než třeba u toho hodíka, jo, kde se prostě kde tam onanujou prostě ty antiislamisti a plácají se po zádech, jak zná Korán, což to má jsem taky. Ale vlastně u mě je takový jakoby kamarádštější a vlastně vychází mi vstříc, jo, že necituje Korán, protože jako akceptuje to, že to je prostě divný zdroj, kde se v něm vyhledává, není na netu a tak. Samozřejmě pomohlo tomu to, že já jsem taky jakoby osekal jakoby ty rohy a ty argumenty a dávám mu zapravdu v dost věcech, ale třeba se mi líbí, že ho to nutí jakoby hledat kvalitní zdroje. Něco mi dohodil, nějaký studie z evropských hodnot, na to se chci určitě podívat. No a tak jo, když tak se podívejte do těch dalších komentářů, to je to, co už jsem říkal několikrát, že se vyplatí číst ty komentáře pod mýma videama, jo, protože tam jsou fakt dobrý diskuze a fakt si toho vážím, že ty diskutéři tam jsou z 90% jako velmi kvalitní. No a ten druhý, kdo mě baví. Jo, pokud ty další, co opomenu, tak samozřejmě to se omlouvám, jo, ale hold. Je to tak. Ten druhý, to je pan Lubomír, příjmení jsem si nenapsal. Peace lover. A to je nějaký typek, s kterým si budu asi trošku tíkat a notovat ohledně taoismu, filozofie a tak. A ten taky dělá to, že teď sjíždí moje starší videa, takže se inspirujte. Kdo mě odebíráte čerstvě třeba a jen koukáte na nový videa, tak se koukněte i na ty starší, třeba podle playlistů, protože určitě stojí za to. Tak, doufám, že nahrávám dobře tuhle. Jo, mám
zaplej větrák, tak teď jsem ho vypnul, tak to asi učilo trošku, ale já křičím, tak dobře. Hele, tak to je všechno, 5 minut, tak jdem na toho pelikána. Tak jo, ministr spravedlnosti pelikán. Já vám řeknu takový příběh, jo, protože jak to je o respektu, tak já jsem hrdina toho příběhu a tak. Protože, jo, respekt pravidelně čtu, chodíme do Kindlu vždycky v neděli odpoledne, třeba ve 2 odpoledne už, jo, že na krámech je až pondělí ráno, takže mám celý půl den na to, abych si mohl číst. Ale já nemám tolik času, no. A hned v úvodníku tam Tabery píše, jak dělali tenhle ten rozhovor a jak ho nechtěl Pelikán publikovat. Ale že oni ho stejně publikovali, protože prostě to byl jakoby otevřený rozhovor, veřejný, a on nemá na to z autorského zákona nějaký práva, protože tím se ten Pelikán oháněl. A že ho teda zveřejnili. No ale typicky v respektu je ten rozhovor až jakoby dál a předtím jsou komentáře a to téma hlavní a tak. Takže já jsem ten respekt začal pomalu číst a četl jsem ty jiný věci zajímavý, třeba jak jsem točil na to Španělsko, to bylo taky podle respektu. No to bylo to minulý video Španělsko a sluníčkáři. A tady je to přijetý zvířátko. A jo, a jak jsem teda to průběžně čet a mezi tím jsem byl práce a hraní StarCraftu a čtení zpravodajských deníků, tak se začal psát o tom rozhovoru s tím Pelikánem, že jo. A já jsem si ty články nečet, jen jsem viděl titulky a komentář od Fendricha, který ho taky mám rád, ještě jsem ho nečet, protože jsem si nechtěl kazit svůj názor zatím. Takže komentář a tady titulek a tohle na aktuálně.cz, který kámoši z ekonomii, takže s respektem. No a teď jsem šel na oběd a říkám i kolegovi práci, no, tak konečně se dostanu k tomu rozhovoru s tím Pelikánem, asi, že už jsem dost daleko, že už o tom vím dost těch novin a teď si přečtu ten originál. A to je přesně ono. A u oběda ve vegetariánským takový jakoby restauraci bistru, libereckým super, určitě udělám někdy recenzi, tak jsem začal číst ten rozhovor a říkal jsem si, jaký to teda bude, jakoby, jak tam bude to, že on nějak jako si zastává toho Babiše, že jo, Pelikán. A hned první otázka, Bůh, a je to tam prostě, úplně jsem se musel smát, jak to je prostě, jo, že jsem si říkal, že to bude takový jakoby ne tak jasný, že to bude prostě takový jako, že to ty novináři pak přehánějí, jo, nebo i ten Tabery, ale prostě to tam je úplně lžený. No, takže si ten rozhovor trošku jakoby projdem, nějaký věci, protože je dobrý, jo, a já mám Pelikána jsem měl vždycky jakoby relativně rád a i po tomhle extempore jeho, nějaký respekt k němu mě zůstal. Dám sem nějaký screeny jakoby z toho článku, snad mě respekt nezažaluje, ale snad vás to navnadí třeba si ho koupit a přečíst, protože jinak tam jsou i dobrý jiný věci, no. Tam respekt je dost často, si ho přečtu jako skoro celý, jo, že, ale tak musí to být váš šálek čaje samozřejmě. Takže tam hned první otázka a odpověď je přesně o tom, jakoby, co si on jako myslí o tom obvinění toho Babiše. A on tam na férovku řekne, že prostě když to tak jako pozoruje s tou svojí zkušeností a svým nějakým logickým úsudkem, tak je to prostě pokus o ovlivnění voleb. Jo, přesně to, co za co pak disujou, tak to řekne hned na té roku jako první věc. Takže oni se ho pak to je na ty 50. leta, že to Babiš jako řekl, to zase on říkal, že to je prostě blbý přirovnání, že to rozhodně jako by takhle nepoužil a tak. A pak tam je druhá otázka, kterou vám zase dám, jak ví, že to je to ovlivnění voleb, nebo nějak tak to tam bylo, no to vidíte líp. A on tam přímo řekne, že prostě jistí lidé jemu vyprávějí a vyprávěli, že se přesně tohle stane, jo. Že bude obviněný před volbama asi z toho Čapího hnízda. Takže prostě se mu to takhle jakoby spojilo. No, já jsem chtěl komentovat to první, to komentovat nemusím, to prostě takhle řekl, že ovlivnění voleb. A ono je zajímavý, jak se pak o tom baví. A tohle je první další věc, že se to k němu takhle jakoby doneslo. Jo. To je trošičku varovný, oni se pak ptají kdo a on řekne, že to jim neřekne, že to je přece jasný a že by to ten druhej stejně vyvrátil. Ale jako pokud to tak je, tak na jednu stranu to může být hodně varovný, že prostě se chystají telekompra. Ale víš co, já bych mu to taky klidně řekl. Vyť, jakoby to, ten Olaf a to vyšetřování toho Čapího hnízda bylo prostě na spadnutí, rok a půl to vyšetřovali ty policajti. Takže je jasný, že s tím někdy snad asi vylezou. Takže jakoby vsadit si na to, že se to stane, to by bylo podle mě tak 60-40, jakože jo. Jo, takže já bych nějaký za ním šel a řekl mu, hele, stane se to, jo. Ale jako spíš se nakláním tomu jakoby mu věřit, no, ale to se k tomu dostaneme dál, jo. Potom, jak on totiž dobře celá argumentuje k tomu, k té žádosti policie o to vydání. Jo, to je hnedka tohle další otázka a odpověď, že vlastně on, když si teda nad tím takhle zauvažuje, tak prostě
To je úplně nelogický krok od těch policajtů a proto jediný vysvětlení je to ovlivnění voleb, jo. Protože prostě ten předěl, kdy ty policajti můžou jakoby takhle zažádat toto vydání a nějak jakoby přejít z té fáze zajišťování důkazů do nějakého obvinění. Takže to není prostě jakoby jasně daný, kdy to je přesně, jako mám všechny důkazy, že to můžou libovolně si vyhýbat jakoby v řádu měsíců. Takže oni si vybrali tenhle datum. Takže vlastně to bylo účelové, protože si ho mohli vybrat jakkoliv jinak, že jo. A pak to on trošku už to zmírní, tohle prohlášení. A to já bych taky hnedka takhle kritizoval, protože jasně, že se s tím dá hýbat. Jo. Ale tak jako kdy to měli dát? Teoreticky to bylo nejdřív, co šlo, i když Bradáčová prej kritizovala, že to dělají pomalu. Takže nejdřív to šlo, tak měli čekat dalších x měsíců až jakoby po volbách a po volbách by to taky bylo jakoby divný a zase by mohli být obviněný, že jakoby čekali až po volbách, že jo, jako to si nevybereš. A jako není divu, že ty vyšetřovatelé prostě ty volby řešejí, protože prostě je to jakoby nějaký, jsou externí okolnosti toho jejich celého případu. A ty volby to je prostě mega externí okolnost a i když by se chtěli úplně od té politiky odstřihnout, tak prostě tam ten datum těch voleb visí a oni s tím nějak jako musí pracovat, může to být nějaká taktika vůči svědkům a tak, že jo. Takže se prostě takhle jako rozhodli. Účelově, já bych to účelově prostě neviděl, jo. Samozřejmě si řekli, hele, my to uděláme teď a budeme obvinění z účelovosti. Tak už to můžeme asi udělat kdykoliv. A podle mě radši furt lepší dřív než později. Čím blíž těm volbám, tím by to bylo ještě jakoby kritičtější. Jo, teď furt to má šanci přece jakoby usnout, to by měl být Babiš trošku rád, jo. Protože do té doby, do voleb, stejně nebude nějaký oficiální jako obvinění asi, jo. To je nějaká druhá fáze teď. Takže radši prostě dřív, než k těm volbám, protože pak by zase až museli po volbách. A to přesně se ho pak ptaj, taky, tady. Že jakoby, co by se stalo, kdyby to bylo po volbách, že to by bylo taky blbě a on, no tak někdy to prostě spustit musí. A ta dotazující zuba ženská asi, že teda, no že právě někdy to spustit musí, tak to pustili prostě teď, na základě jako svého úsudku. Takže tam už se jakoby trošku zaciklili a šli pak dále, jo. Dobře vedený rozhovor a do detailu otázky rozpracovaný, nejhorší jsou ty rozhovory po mailu, jo, že se pošle seznam otázek, no kravina, znáte to. Takže tím to jakoby takhle jakoby vyřešili, jo. Ale fakt stejně nejdůležitější bylo to na prvním místě, kde on řekl, že prostě ovlivnění voleb. Pak ten rozhovor je dobrý dál, baví se o Polsku, jo, že on posílal ministru polskému spravedlnosti, že se mu nelíbí to, co se tam děje. Tak to tam nějak dobře popisuje, sympatiák, to je dobrý určitě. Pak po těch exekucích, že to se nějak povedlo, tak se tam jako mohl trošku pohnit triko. Pak řešili toho slepýho černého pasažéra, jak má ZTP a má na sobě 10 exekucí. A zastal se ho až ústavní soud, jo. Jo, tak to on taky kritizuje a že právě to měla být ta reforma soudnictví, kterou on taky chtěl, chce, že by měla zajistit, což nevím teda, jakou to má úplně souvislost, že ty soudci budou fakt jakoby se rozhodovat podle spravedlnosti a ne podle technokraticky, podle nějakých jakoby paragrafů a tak, protože to je přesně úplně, to je přece evidentní úplně, to je fakt u debilů, že někdo, že může být takhle někdo odsouzený prostě, ty vole, za takovou evidentní věc. Asi si mysleli, že podvádí, že je slepý, jo, že nafejkoval ZTP a celá jeho rodina to fejkuje a tak, no to je jedno. Takže to tam jakoby, a pak se ho zeptají, jestli by bude premiér a on se tomu vysmá, že to spíš dřív poletí na měsíc. Pak je dobrý, že jo, on ještě v tom průběhu tom rozhovoru, to jsem nezmínil ani neukázal, že on už tam hnedka říká, že možná ten rozhovor nevíde. Jo, a oni, jak to, že vyjde, je to otevřený rozhovor. A on, no podle autorského zákona jsem spoluautor a můžu říct, že nevíde. No ale jakoby tohle je prostě otevřený rozhovor a tak, jo, že tam se to nestaví na toto autorství asi, tak když někoho natočíte třeba na video, že jo, stačí vám pak souhlas a můžete to asi vypustit, no. Respekt má svoje argumenty, on má svoje. Ale pak tam je super, potom jako medailonku, oni tam vždycky na konci mají o těch lidech, že mu ani nic na 40, to jo, 37. A, nebo spletu, no to je jedno. Ale tam mám on pak dovětek, jo, a ten je takový strašně sympatický, on je prostě ten pelikán docela v pohodě, jo, že prostě žádal respekt, aby to nezveřejnili, ale oni s tím nesouhlasili. Tak mě nezbývá, než prostě aspoň tady jakoby napsat tohleto a omluvit se čtenářům, že ten rozhovor museli číst. Jo, a oni mu to tam vytiskli. Takže prostě... Tak no. Jak bych to zhodnotil? Zhodnotil bych to tak, že vyjádřil nějaký svůj osobní názor. Jo, on tam říkal i na základě zkušenosti 10 let advokáta. Ale jako... Stejně to jde zpochybnit, tak se samozřejmě měl toho zdržet. Měl být jako zdržendevý. Ale zase víte co, jo? Ono za toho se tak střílet tolik nebude. Voliči ano, mu stejně odpustěj. Zároveň ukázal super lojalitu Babišovi, to se prostě cení, že jo.
I právě proto, že by mohl v té straně nebo hnutí nějak posílit dál. Jo, minimálně řekl, že by chtěl být dál ministr spravedlnosti a dotáhnout další věci. Nebo se ho ptali, že by byl jakoby nastrčený premiér, jako je v Polsku, že tam je ta premiérka, ale přitom to řídí všechno Kaczyński prostě ze svého kanclu, kde nemá ani počítač, jo, že nepoužívá počítač. Já zase úplně vyprahlo z toho mluvení, ty vole. Ale pojď cvič. Jedu pomalu? Jedu. Co tady dělají? Aha, tam něco jdou zkoumat. Nechytají řidiče, kdy jedou moc rychle, ale já jsem asi 90, když jsem si všiml, že jsem to stáhnul skoro na 70. Tak co? Jo, tak už jsem ho zhodnotil, no, takže to je všechno. I se vejdu po 20 minut, to se krásně sestříhá. Teď jsem si najel, tak ještě pokecám, no. Teď jsem si najel dobrý režim, jakoby já jsem vždycky musel chodit spát, protože jsem stával brzo po 5. hodině. A teď jsme začali snídat takový jakoby instantní ovesný lupínky, což není zase úplně makrobiotický, ale je to mnohem rychlejší příprava, ty jsou jako chutnější. Takže já můžu stávat v 6 hodin až. A stihnu je do práce tak jako vždycky. Takže když jdu spát třeba o půlnoci, tak spím 6 hodin a to mě stačí docela. Takže já prostě do půlnoci můžu i pařit, anebo renderovat videa. Takže teď paradoxně ty videa dělám trošku jinak než předtím, že si je třeba natočím i během dne, ale pak to nestříhám během dne, třeba práce, že jo, tak samozřejmě bych vůbec neměl to dělat, to vždycky bylo v polední přestávce nebo v nějakých prostojích. Ale že to prostě si třeba předpřipravím, dělám nějaký screeny a pak to dostříhám doma, jo, k radosti manželky a rodiny. Jo, a jsou taky, když vařím a mám 5 minut, tak si to tam trošku postříhám a tak. A teď tohle můžu dát bez střihu, jenom tam hodím ty znělky a je to. Tak jo, tak to by stačilo. O čem bude další video, asi úplně netuším. Možná, jako teď už mám v rukávu to, jak jsem o tom mluvil, jo, anime. A takový té srandičky. Ještě jsem chtěl něco trošku o hrách počítačových o sobě. Tak to taky, když tak na vás vybalím něco, aby to bylo trošku zajímavý a uvidíme. Pokud se vám video líbilo, dejte lajčík. Napište mi svůj názor, co si o tom Pelikánovi myslíte, jakoby co to je za vykuka. A dejte odběr, pokud ho ještě nemáte. Sdílet nemusíte, tohle se nezdílí, tohle dospělácky YouTube se nezdílí, to musím si poctivě odpracovat. A uvidíme se u dalšího videa. Tak, čau.